Čau lidi, tady Sartix a já jsem M a my budeme skákat parkour, aby to nikdo neslyšel. Tak tady budeme lézt, vidíte? Tady, pak tam, no Sartix je les. Sartix leze. No ale mohl zrovna vzít kameru, ale to je jedno. Vem to za tohle. Takže lidi, můžeš je trochu dozadu. A jsme tady. Jsme tady. Lidi, jsme tady. Aby nás nikdo nevykopl. Jo lidi, když bude při nejhorším, Tak skákáme. tak skáčeme. Tak skáčeme dolů. To bude celkem boj. Pro mě. Ale záleží, jak skočíš. Lehce. Ty vole. To je úplně kupec. Protože k beku ani neumíme. Ani fronta. Ajajajaj, ale to bych skočil, ale... Ty vole, kdyby tam byli kopci. To by bylo. Ty vole, tady se bojí, že nás někdo načapá. Takže... nepůjdeme už zpátky? Nepůjdeme tam na té druhé garáže? Tam lidi, počkej, já to přiblížím. Já si takhle sednu. Nevadí, i když je to tvrdý dopad? Dopadneme na špičky, vidíte? Tamto. Tak pod tím polezem. Po tom plotě. Takže skáč. Easy. Tak jo, ale mobil. Pro boha! Jo. Easy. Na špičky easy. No. Lidi, na špičkách úplně lehce. No? Polezem pod tímhle. A pak tam. A budeme skákat. Tady přesně budeme skákat. Lidi, my už jsme to skákali. A tady se jít to nedá. Počkej, tak já tam jdu, tak mě natoč. Tak mě to dej. Sajty, první pokus. Hej, dívejte, to je úplně z papíru. Dívejte, tady to je plný papírem. Hej, já to zkusím zlomit. Lol. A já to dám sem. Počkej, já to sem hodím. Dívejte. No tak normálně prvej dej levou nohu dej tam. Takhle bych to nedělal. Takže lidi, teďka si převezli kameru. Hej, přesto to neber. A debilové se. Už je to 4 minuty, diváci. Někdo jede. No. Hej, vidíte to? Hej, jakolář. Hej, tak si lehnem si to nás tak neuvidí. Hej, já to budu. Já to lehnu.
už projel. Vole, tam projel, vole, tam jel. Ty vole. Bez papíru, vole. To je všechno z papíru, lidi. Akorát to. Sartik sleze. Počkej, se zatím podívám, jestli někdo najde. Bacha, auto, bacha. Auto. Počkej, stůj. Hej, vidíte to? Vidíte to? Ty vole. To je ten kolář. S tím kolem. Hej, Kubo, ty si. Ale tam je, vole, tam je auto kousek od nás. Kouselník. Se koukni. O roh. Teďka mám kameru Sartik. Vezmi to za displej. Takže lidi, mám tu, poprdlil jsem se o kopřivu, když jsem lezl na plot. Hele. To máš přiblížený, takže ty mě natoč. HM teď skáče. Na špičky. Na špičky to je úplně na pouštářku. No. Takže lidi, to z toho zbylo. Bacha. Ty to umíš, bacha. Tak jak teda? Ty vole. Hej, dívejte, tam je to je ten borec. Hej, dívejte kousek, to je ten borec. Hej, už to ukončíme, lidi. Počkej, teďka já, jo. Počkej, ještě jedno. Hej, už to ukončíme. Už je 9 minut. Renderování a tak. Teďka já, jo, rukou. Dívejte. Dívej, to jsem udělal. Uděláme konec, Kubo. Asi jo. Takže lidi, jestli se vám tohle video líbilo, zanechte lajky. Jenom kvůli němu. Tak radši dejte like, nebo vás tady zmlátí. A jestli nás chcete hodně podpořit, tak dejte odběr tady dolů. Tak zatím, tak se rozloučím. Čau! Vaša!